Ve třetím čtvrtfinálovém střetnutí přivítali českotřeboští kohouti na svém ledě tým Havlíčkova Brodu B. První třetina skončila vítězstvím hostů, v dějství druhém domácí srovnali se svým soupeřem krok a do třetí třetiny týmy nastupovaly za stavu 2-2. V úvodu třetího dějství začali z ostra hosté v červených dresech. V čase 42:07 je do vedení 2-3 poslal Tomáš Ndgyen. Ve třetí třetině jsme dali góla. Dorostenci, vlastně kluci, 17-letí kluci tam perfektně udělali skvělou akci. Vedli jsme. Emoce na obou stranách začaly pracovat a rozhodčí rozdávali tresty. V následném oslabení se dokonce kohoutům podařilo vypracovat si několik šancí a ohrozit bránu soupeře. V polovině třetí třetiny ale neudržel po faulu havlíčkobrodských nervy na úzdě Michal Schejbal a byl vyloučen na 5 minut. Navrch obdržel osobní trest do konce utkání. To je věc samozřejmě do kabiny a nechci to prezentovat veřejně, protože takhle se play-off nehraje a je to o té hlavě, jestli některý hráči na to nemají prostě nervy v té hlavě to udrže, tak prostě je potom otázka, jestli vůbec tuhle tu soutěž můžou hrát. Já si myslím, že to bylo zbytečné hlavně ze strany domácích, protože oni teda prohrávali o gól, takže se nás snažili nějakým způsobem vyprovokovat. Ale kluci se dneska k tomu postavili zodpovědně a nenechali se. O chvíli později dostali hosté příležitost navýšit své vedení, kdy po faulu domácího kavalíra nařídil sudí trestné střílení. Hostující Lukáš Vala ale proti Nemerichtrovi úspěšný nebyl. 3 minuty a 15 vteřin před koncem se prosadil domácí Patrik Stehno a bylo vyrovnáno. V základní hrací době se o vítězi nerozhodlo a na řadu tak přišlo prodloužení, ve kterém si oba celky vypracovali příležitosti. Žádnou ale neproměnili a následovali nájezdy, ve kterých se jediným úspěšným stal hostující Ondřej Hlí. Loterie, ale my, co jsme letos jezdili nájezdy, jak jsme všechny nájezdy vyhráli a opravdu máme tam šikovný kluky na zakončení. To nevyšlo, dali jsme tam kluky, kteří rozhodli předtím ve světlí, prostě chytal nás. No. Stav čtvrtfinálové série tak hosté snížili na 2-1. My jsme toto utkání de facto prohráli v hlavě. Mysleli jsme si, že to bude jednoduchá záležitost, že jsme vyhráli u ní, že to tady dneska dokončíme a bohužel Havlíčkův Brod hrál fakt jako velmi dobře. Další utkání se hrají oba celky ve středu 15. února v Havlíčkově Brodě.